Učimo se ček. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Talíř. Krožnik. Miska. Skleda. Šálek. Skodelica. Hrnek. Lonček. Sklenice. Kozarec. Podšálek. Krožniček. Vidlička. Vilice. Lžíce. Žlica. Čajová lžička. Čajna žlička. Polévková lžíce. Jedilna žlica. Nůž. Nož. Nůž na máslo. Nož za maslo. Hůlky. Jedilne palčke. Ubrousek. Prtiček. Prostírání. Podstavek za krožnik. Ubrus. Prt. Hrnec. Lonec. Pánev. Ponev. Pánev na smažení. Ponev za cvrtje. Rendlík. Kozica. Poklice. Pokroka. Konvice. Kotliček. Čajová konvice. Čajnik. Žbán. Vrč. Tác. Pladenj. Servírovací mísa. Servirna skleda. Servírovací lžíce. Servirna žlica. Prkénko. Deska za rezanje. Škrabka. Lupilec. Struhadlo. Strgalnik. Metla. Žlica. Obracečka. Lopatika. Náběračka. Zajemalka. Kleště. Klešče. Odměrka.
Merilna skodelica. Odměrná lžíce. Merilna žlica. Cedník. Cedilo. Sítko. Sito. Plech na pečení. Pekač. Zapékací mísa. Posoda za peko. Mísa na míchání. Skleda za mešanje. Váleček. Valjar. Hňapka. Kuhinska rokavica. Zástěra. Predpasnik. Utěrka. Kuhinska krpa. Slánka. Solnica. Pepřenka. Poprovnik. Doza. Kozarec za vlaganje. Odvírák na konzervy. Odpirač za konzerve. Odvírák na láhve. Odpirač za steklenice. Sklenice. Hrnek. Hňapka. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.